Takže to menší Nezgaru. Jdem na to znova. Bez smyslu. Ohře. Ano. Ano, ohře. Hvězdička. Padající. Je tady. Protože jsi jako nenáta a ty jako uiii. Já si to počtím. Já si to koupím. Jo, nejde tady. Tady bylo. Ty potom až to osoba tam bude to přeskákat, to tak všude. Ne. A už je tady ten druh, tam se spavám. Wobby. A to bylo hodně, ještě, že jsem si to chtěl nechci. No, ne. To je nechutný. Takže, ahoj kámo! Díka to má. Já to se nemyslím, já to ty seš ty. Ale nepřijím no, si, jo. Jeden, ne. Dává, dává. Ano. Jo. Jo. Já si jo. Wow. Tak je to skvěle vrátit, že? No, ne, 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 Ať je, ahoj kámo. On žije. Jo. Ty máš něco lepšího na práci s kamarádem? Chci říct, že bych tam byl v reálu, tak bych se ještě stáhl tamty a... Lenky. A ne, pak jde nám. Ať pravdu? Ne, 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 ne. Pro... Nebo si tam ty smíry. Ach, ano, pravda. Jo. Tak jsem si chytrá. Jo. Kdyby si zdobil tím sudem, ne? On tě nebude jezdit. Jezdí! On jezdí! Takže super. Já si ho ještě projedu na bytí odlávka. Ještě tam naházím všechny, postav se z toho cestičku. Tam jim bude jeden jo, dobře. Tak si je postav na sto, já to abym nalížete. Okay.
Tchau. Fail. Nossa. Ah, não. Tak určitě za náma půjde zombík a budu mít muset utíkat. Kde to mi utíkalo? Ne, dělej toho. No? Ahoj, kámo. Spadneš? Ahoj, to hodně. Aluška. Tak tam jen znovu. A už to není. A na druhé straně bylo to samé, jak počítám. To nemá to ze mě. Musím. To je hnusný. To je hnusný, já jsem tady. Já. To je to jako jak teďka mám umřít? Fail. Hej ne. Dobré, počka. Ježiš, to už je fajný. Já jsem skvělý a budem pokračovat. Budem vás, on tam byl ten čip. Není. Dobrý. Dobrý zás. Vítám. Ano. Vítám. Fukár. A Domě, nezapomeň fukár. Nechal se tam to. Ne, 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 šupinku. Jo. Laudanum. Don't worry. I'm really happy. Don't worry, do you help me now? I'm pretty sure I'm gonna be there. I'm having a nap. Oh my god. Hodina biologie. Ano. Nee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 
Ich bin allein. Und ich bin dann unter dem Boden. Und dann denkst du, Gott, du sein. Jo! Ich weiß nicht, was ich höre, ja. Jetzt bin ich nicht bei dir. Was ist so gut, Block? Oh, není normální. Potom nápad? Pak. No jít jak nespoté. Jak to už jste dopadli? Kamu? Wow. Kamo, wow. Co? Hele, on na mě kouká. Kouká. Jo. Takže jsme zpět a... Hello, what's going on? Já jsem to řekl, že je totálně takhle. Takže, jdete proběhnem. Ale už máme to dobré.
Tak počkej, já ji pomůžu. Já den. To bylo. Ne, to bylo. Pojď. A jsem to slyšel. No, ode mě, ale to on... Překvědí? O. Ne, že dědeš po mydlu. Ne. Dědeče. Já jsem našel po kralici. And what you gonna do? Víš, jo, a nebo se to netáhne to prkna ty trvínky. To asi nebude dříve. No, jde. Proč já myslím, že mu udělám těž... Proč to udělám jednoduše, když bude složitě, že ano. Co mám, ale už mi to prkne. Ale to je bedna malá. Taková ta bedna, taková... Když je taky bedna, trochu strašně na to. To bedna, akorát, že ona... Kouč to tam, ty bedny. Oho. Takový kouč? Ty jsi tady geniální. Ne, strach, nebo spadneš. Oho. Jako jsou to nějaký zvukování kopaní. Ano. Machu. Ne, budaj. Machu. Máš na papíře. Takže on se napřítěhne tam, ne? Takže žádné hrátky nebudu. Je to tak hrátky, jo? Co tam dělat? Tam. A nebo tam, ale taky. Tam. No, ale... Myslím, že já moc pitře. Ale jo, vidíš, tahle ta doma je. No. A dáme, mám pro tebe vzkaz. Co to? Ty jsi ale... Nějaký. Problém? Už nějaký? Já to zvaní. Ty jsi ne, co jde, já to dělám se. Vy jako myslíš co? Alo? Ne, jsi normální. Počkej, víš, tady je co chvíte zase. Ahoj. Ty jdeš.
Und wir müssen auch weg. Warum ist keine Lava da? Hallo? Das ist gerade tief. Und das war so der Jährige, ja. Nein. Was, ja? Nein. Na, kriegen wir doch. Pack mal. Pack doch. Oh, nein, nein, nein. Ich merke, ich bin mit das und das stimmt. Und das ist ja so, dass ich mir das nicht so viel aber nicht. Ja. Ja, so ochre, das ist ja. Tak vidíš. Od da, das ist ja. Defens. Ano. Ist 15. Ježiši Maria. Schwamm ist in der Tochter. Oh. Ja. To byl náš super hrdina, který vítáme své... Dobrou noc. Nějaký povolný koberec. Ach jo, inteligentně. Já mám vlastně knihu. No asi. Dobrý. Bo, já jsem to vodračil. Pobyka. Ježiš, jim to. O? Ani? O! Mnou tam jsem měl vypěla. Ahoj. No pak, máme tři průmluvy. Ahoj. Pohnu. To je vodička, který si tam je. Ne, ještě si ty šupíky. No. On je určitě velmi dušu udělat, ne? Boba. Boba. Tady minus. Není lidi. Trošku mi to říká. Aha. Myslíš, že má to jako to chápeš, ne? No. Víš, co myslím? Ne. Jo, no. Tak ale. To jsem nešel. Jsi drým. Nevím, co jsi. Lečekat není však. Takže použijem klíč chodby. Ejo. Máš nemocné, to jsi nové nohy. Co si děkuš?
Oh my gosh, Miss Poppy. Are you good? What? There's no every time. Equal yeah, you guys can just do the end. Mind the next. Are they coming? Shush. Bye, Oompa Loompa. Oh, and you want to follow that you can play? No. Are you ready? You can't stop me now. Thank you, sir. Adama, tady vidíš, jak jsme se hrozně zbáli. Jo. Ani jsme se nepokákali, jak jsme stateční. A... The end. Ty jeden dva nevěděli. Jo. No, nebo to bylo všem za nevěděli. Tak počkej, jo. Big win. Takže, já se s vámi budu loučit a příště nashledanou. Ahoj! Mějte se fantárově. Ahoj! Mějte se fantárově.